Jeden. Pojď. Ještě. Dobře. Dory. Raz. Dva. Tři. Ale ty tam, ono komentuje tak, pak jsem kretén, strašný kretén.
Танисто. Хоть. Двадцать пять, о. Вот почему весь это. Kolik máme? Co? Máme?
Am I just full of
dlouhej. Pojď, jeď. Nečekej na to, pojď, ještě dva dáta, jedem. A jedem, hoď to do piča, jedem. Yes. Pojď. Dva. Tři. Jeden, zbylý. Pojď, pět. Šest. Sedm. Pojď, nečím na ty hodiny, pojď, osm. Devět. Pojď, deset. Pojď, jedenáct. Pojď. Dva, ještě tři, dělej. Raz, ještě jeden. Dva, jedna. Čas, dík. Břicho na sračky.